Kostel zvěstování Panny Marie v Litoměřicích má za sebou další pozoruhodnou benefiční kulturní akci, která přispěje na jeho náročnou obnovu. Významná barokní památka tentokrát hostila akustický koncert oblíbeného českého kytaristy, skladatele a zpěváka Ladislava Křížka. Rodák z Loun, známý z kapel Vitaci, Citron, Crayson, Damiens i ze své současné solové dráhy, oceněný v roce 1988 Zlatým slavíkem, vystoupil v litoměřickém kostele v rámci programu Dnů evropského dědictví v pátek 13. září. Koncert pořádala Severočeská galerie výtvarného umění v Litoměřicích. My děláme pravidelně benefiční koncerty ve prospěch veřejné sbírky. Tohle to už je, tuším, nechci střílet od boku, ale sedmý v řadě. Ten výtěžek je vždycky určený na veřejnou sbírku, na projekt revitalizace kostela a pozýváme interprety, o kterých očekáváme, že přivlákají širší publikum. Takže neděláme koncerty pro nějaké menší skupinky, prostě nějakých fanšmekrů, ale snažíme se taky do kostela dostat jako v uvozovkách lid obecný, tak aby to lidi prostě zajímalo, aby to byl interpret, který přitahuje širší veřejnost. Na druhou stranu jsme v kostele, takže to musí být interpret, který má vysokou kvalitu, aby prostě ten koncert v tom kostele odpovídal taky tomu prostoru, v kterém se nacházíme, významu té nemovité kulturní památky. Takže pro nás tohle je taky pro nás důležité. A letos jsme měli už na jaře v rámci poutní slavnosti koncert Raduzy a teď vlastně v rámci European Heritage Days máme ty benefiční koncerty dva. Dneska proběhl koncert Ládi Křížka a v neděli bude koncert jednoho z nejvýznamnějších mezinárodních interpretů na didžeridu Ondřeje Smejkala. Ten repertoár za těch 35-40 let, co je za mnou, tak nám umožňuje vlastně jezdit všechny tady ty věci. A moc se těším hlavně na to, že při takových akcích nebo v divadlech vždycky za náma stojí děti, většinou z toho regionu, a to mě úplně nejvíc baví. Ten pohled na ty děti, ten úžas prostě, oni jsou jako andílkové. To mi dělá velkou radost zaspívat si vlastně ty svý největší hity v kostele, plus nějaký národní písničky o Hřebíčku Zahradnický, jo, a nakonec vždycky dáváme hymnu. A to je prostě pro mě nejvíc. Zazněl výběr největších hitů Ladislava Křížka a lidové písně, které spolu s ním zaspíval také dětský pěvecký sbor Hanš Buráček ze základní školy Jana Evangelisty Purkyně a základní umělecké školy Libochovice. Vystoupení bylo velice krásné, bylo to i vidět v hledišti, protože bylo naplněné a tím pádem akce je velice krásná a myslím si, že se vydařilo. Litoměřice jsou krásné město a bych chtěl moc poděkovat, že tu dneska můžu zpívat. Crayson tu hrál asi před dvěma lety, ale příští rok připravil Anděl na útěku Crayson, to je 35 let výročí Craysonu, tak určitě doufám, že se v Litoměřicích zase ukážeme. I přes skutečně nepříznivé počasí a povodňovou situaci se na koncert Ladislava Křížka našlo cestu mnoho lidí. Projekt revitalizace kostela zvěstování Panny Marie má za cíl postupnou obnovu a péči o zachování této výjimečné kulturní památky a momentálně je zhruba ve své polovině. Co nás velice mrzí, že je to zatím sbírka vlastně jednotlivců, návštěvníků koncertu, návštěvníků kostela a našich partnerů, ale zatím se do té veřejné sbírky nepřipojili ti, od kterých bychom to nejvíc očekávali, to znamená municipalita, lokální církevní správa a tak dále. Takže ta cílová částka na tu veřejnou sbírku je kolem 750 tisíc a ještě jsme v polovině, ale ještě pořád prostě potřebujeme dál a dál vlastně ty peníze získávat. Ti lásko musím říct.